Čau, čau, zdraví vás Kuncoš, já vás vítám u 27. dílu naší série Hunter Story. Pokud jste viděli minulý díl, tak jistě víte, že jsem skončil právě zde a že jsem vlastně tady kill celý díl, jenom vlastně tady tyhle ty, jak vidíte, jsem si tady jednu Steelher Blade Oracle zabil, protože jako když jsem zapomněl natáčení, no když jsem zapomněl to vovko, tak je vlastně hned tady srala, už jsem musel hned zabíjet, jo. Jako už jsem fakt prostě musel do ní jít, protože ona se měla se tady respawnu a jsem musel zabít, takže jako prostě už tady víte mrtvou, ale minulý, to jsem chtěl říct, že minulý díl jsme právě, že celý ten díl jenom zabíjeli tady nějaký ty blbouny tamhle vzadu a nebo tu úplně zrovna nejzábavnější. Takže já bych si zkusil lognout ještě tady BG a vidíte, ABčko se hned den, tak aspoň se koukneme, jak by to tam mohlo vypadat. Jako je tu málo lidí, takže to vypadá spíš, že jako každou chvilku ty lidi zmizej. Teda zmizej, spíš jako, že se přestane chodit, protože to 4 na 4, takže jako to skončí, že jo, protože nejsou lidi. A to je jedno, ale hlavně jako, abyste měli užívání trošku při těch videích, tak ne, tak jsem vpálil do BGčka, že jo, to je jako zajímavý pro vás. Jako teďko video nebylo, no, nebylo asi pár dnů, takže jako teď se až tak omlouvat nemusím. Jsem zvyklý se hodně omlouvat, tak to dneska nemusím, protože tentokrát jako to video není až tak po dlouhý době. Ale jinak jako jsem chtěl jako trošku oživit, tak si zajdu třeba to BGčko, aby to bylo takový zábavnější jako. Že jo, protože furt to XP taky není zábavný, ale ono zase, když furt jenom, to jsem to chtěl říct, když furt jenom jako zabijíte mobky, tak sice to je jako takový jako furt stejný a zase je to rychlý to XP, jo. Takže jako ono, pak si vyberte, jestli chcete jako rychle udělat level 85, nebo si to prostě užít s těma dílama. To už je čistě jenom na vás. A tady zabiju těm alíkům, teda zaberu. To je nějaký Stables. Doufám, že se mi to povede. Tak, super. Mene, aha. No jasně, naše aliance se objevila někde úplně vzadu. A musíme jít na BS, někdo píše? Jdem na BS. Ale někdo si nějaký prý se nám tady healuje. To nám jako vůbec nelíbí. Tak a pojď, kill him, bitch. Holka trolka ho zabije. Fuck you bitch, fuck you. Dobrý, je mrtvej. Už jsem se tak, že mi zebere holka trolka XP. Co ty seš, co to máš za talenty? Resto, no tak jako restoration. No, tak si ji budeme držet. Ať jako taky. Ať taky něco máme, tak jako. Zrovna tyjo, když je tady tak málo lidí, tak to moc, hele, končí za 15 vteřin, tak jako to jsme si vážně užili opravdu dobré BGčko, musím uznat, vážně fanoušci, tohle bylo super BGčko, jako vážně, protože vlastně, a je konec, to bylo super epické BGčko. Takže, to jsme si užili, myslím, doufám všichni úplně parádně, aspoň jste viděli, jak jsem zabil jednoho prísta, ještě s pomocí nějakým restošamanem, takže to se vám mě moc nepovedlo. A povalíme, respektive povalím tady si udělat Deep Impact. Tohle je teda 27. Ježišmarja, já jsem spadl, já jsem takový debil. Deep Impact. Tohle je 27. díl a máme level 32, takže už věřím, že za chvilku se ty díly vyrovnají levelům a že díly přeskočí levely. Protože jako už je to čím dál tím pomalejší, že jo. Tak, dobré. Ježíš, teď je to nepřehledný jak svině. A uvidíme, no, jak to bude vlastně vypadat celkově na kanále. Ale teďka zase jsem se rozhodl, že zase něco natočím, tak to pro vás tady mám. A musíme se samozřejmě dál pohnout expení, počkáme si na to BGčko. Takže jako dneska to rozjedem.
A já nevím, co tady mám samozřejmě zase dělat. Jako vždycky. Protože v questy, hele. Hele, už jen co mám dělat, super. Super. Mám na ně hmzený auto a tak? Mám, dobrý. Zabijeme tady nějaký blbouny. Blbouni, koukneme se, co mají blbouni za loot. Jak ten left tiger zařval pod vodou. Pod tou vodou, to bylo dobrý. Počkat, a co já s tím mám jako dělat? Missing agent, to mám jako vzít dva a udělat z nich jeden? Fuck, to se mi nechce. A jak umíral pod tou vodou. Taky dobrý, co? Já bych mohl brát ten fish oil, protože on se dá prodat, nebo na šamana si to vzít. A já když vlastně já šamana nebám. No jednoho vlastně. No tak se koukneme. Čtyři, abych udělal jeden? Ty vole, to se ze mě dělá fakt prdel, ne? To tady budu do zítra. I can't do that. No, já vím, že to nemůžeš udělat, no. Ty jsi moc blízko, že jo? Jinak jsem si tady nabil dva úplně skvěle na mouse button. To moje makro, takže fakt se stělo úplně parádně, prostě jen přijdu a zmáčku mouse button. Paráda úplně, koukej, tak prostě zmáču mouse button, jo, už to spamu. Kurva, já jsem zapomněl, že... Já jsem zapomněl... Že tenhle ten je rychlej ve vodě, tenhle blbeček. No to je jedno. Aha, kurňa, za chvilku nebudu mít dech. On mě to zabije, to počkej, jdu nahoru. Aha, dobře plave ve vodě, jako musím uznat. Že tohle je hodně dobrý plavání, jakože takhle se fakt plave ve vodě, jo. Jako takhle fakt se pod, jako fakt, jako jo. Takhle se fakt plave ve vodě, jako jo, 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 jasně. To je plavání, Jaši, to je plaváníčko. A najednou zase plave, a jako když stojím, tyhle, tak to je dobrý teda, musím uznat. Aha, to je celý quest, super. Musím uznat, že to plavání se opravdu Ice Online povedlo a musíme jim za to zatleskat. Ne, já nenarážím na server vůbec, to tak bych si nedovolil. Mám server rád, protože to vlastně je první kata server. Myslím si, že možná to byl i první takový jak však funkční kata server, jo? Já už tady vlastně hraju 2 roky. A opravdu jako od té doby spousta změn, jako všem hrozně moc jako pokroků. Furt to samozřejmě není ideální, ale prostě už jsem na server zvyklý a jako prostě fakt jako dobrý server můžu jedině fakt doporučit, když si chcete zahrát bovku a koukat na mě, tak fakt můžu jedině Ice doporučit, protože jako free server si myslím, že je to naprosto dostačující a dobrý server, co se týče i jako komunity, tak tady taky není úplně špatná. Že třeba co jsem hrál na jednom nejmenovaném serveru, tak tam komunita byla opravdu jako taková blbá, jo. Že prostě bylo tam hodně takových těch dospělých lidí, kteří furt na všechno nadávali. Takže nevíte, tam jednu taktiku, tak hned OMG, WTF, ty jsi úplný debil, jo, a takovýhle keci. Takže prostě, tady fakt je ta komunita hodně dobrá. Musím uznat. A jako samozřejmě, nic to nemění na tom, že tady nenajdete prostě lidi, kteří jsou kokotí. Tak si myslím, že je to úplně vždycky, jako jo, ale... Ale, prostě dobrý server, fakt jedině doporučuji. Já jsem to už říkal určitě ve videích, vícekrát. Ale, můžu vám to říct zase opět znovu, když nevím co říkat jinýho. Jako pak jsem ještě samozřejmě s guildou, protože, teda chci něco říct o guildě, protože ta je opravdu velmi neaktivní, ale zase je to level 7 a mám tam nějaký bonusy s expama. A jelikož já fakt nehraju extrémně často. Tak právě, že by to bylo pro mě dost jako náročný by v nějaký guildě. A ještě tam prostě jako být prostě aktivně, většina těch guild vyžadují vaši aktivitu.
Takže fakt by to bylo prostě takový náročný, si myslím, pro mě. Že bych musel fakt často hrát. A to vy, jak jistě mě znáte, tak to já lidi nehraju často. Hele, jako dobrý, jako dvakrát splnit ten stejný quest, to jako není úplně špatný. A to prodám za nejvíc, jak to beru. Co mě ještě dáš za quest? Už nic. No jak vidíte, ice taky nefunguje, tady úplně všechno suprově, jak jste viděli třeba při tomhle questu, ale... Jako co? Je to prostě free. A teď chcete, abych zase lezl sem. To si děláte ze mě fakt už legrácku. No jo, no, tak zase zpátky tam. To BGčko nějak nevypadá, ale vypadá to, že by se mohl udělat level 33. Double 3. To by bylo úplně ideální. Protože jako... Zase, aby jsme se opět hnuli. Jako každý díl teď, co jsem se koukal, jsem udělal aspoň jeden level. Takže jako, jestli vážně chcete jako to dohnat, jestli to vážně chci dohnat, že bude každý level díl, tak jako by to bylo super. To by bylo jenom na 85 dílů, to by nebylo skoro nic, že jo? A já jsem počítal, že podle playtimeu a podle toho, jestli budu video mít tak zhruba kolem těch 25-30 minut, takže by vlastně točil, takže bych točil celkově všechno na zhruba nějakých 150 dílů. Což jako docela si myslím, že jde. Ale ještě uvidím, jako jestli u toho vydržím, ale já pevně doufám, že jo, protože já nemám důvod skončit. Jedině, že by mě to nebavilo, ale to není důvod, to je prostě jenom... To není důvod. Nemůžu se na takovouhle blbost třeci já vymlouvat, že? Jako opravdu je zábavné jezdit si vodou. Mě opravdu baví. Ale... Tady jsem rád, že hraju Huntera, protože Hunter je fakt dobrá jako klasa. Co se týče vlastně XP-ní a i Battleground, tak je to super. Co se týče Dungeonu, tak taky, protože vlastně nemáte vůbec žádný problémy. Když prostě po vás je třeba milíčko, jo, tak toho se nádherně zbavíte, to prostě vydrtíte úplně na pohodu. Taky bych si mohl vlastně tady někde dát na spellbar někde... To trapku. To je v survivalu trapky, ne? Myslím. Aha, já ho ještě nemám, protože jsem nebyl u trenéra. To bych taky mohl někde zajít, co? Ale nevím kdy. Asi až na level 35, až jako vypadnu z této oblasti, protože mi se tam nechce teď jako chodit se jenom vycvičit. Jdeme k Lordovi Hydronisovi. A zbývá nám už jen pouze 5% do levelu. Jo. Bo 4 píšou. Tak, a tady bude nějaký náročný questík, už to úplně... What the fuck? Level 1 elite... 126 HPek? What the fuck? No. Tak, dobře. Dobře. To mě trošku zaskočilo, ale jinak OK. Jako díky. A nyní máme level 33, welcome. Novej talent, super. Jako to je celý, proč jsem lezl na tenhle debilní ostrov, abych to zabil level 1, ale je to ze 126 zápkem. Jdu rozbít vesnici. Já vás zase budu informovat, až budu tady u toho, protože jako... On nemá cenu, když tady plavu, jako jen abych tady jako kecal nějaký kravě, když plavu, že jo, to jako fakt nemá smysl. Ale mezi pak si dáme ten talentík, když já až to přeplavu, jak zase vás budu informovat, protože jako tato plavání, to fakt jako já jsem stopnul stopky, takže za chvilku se přijíždíme na tenhle super, no spíš na tuhle super pevninu z toho super ostrova. Když mám aspoň mounta, tak to tady nebudu chodit za půl hodiny, pokud mě zase nějaký blbeček nesesadí. Ne, jako kdybych to neříkal, že jo. Ach jo. Myslím tě, Pete, ser na to. No,
Udělali jsme aspoň ten level 3-3. Neboli... Aspoň to se nám povedlo. Ty svině jedna, ty svině jedna. Tak, zabijeme teď nějakýho ještě z druhého variora, ježiš, prosím tě. Ty šitko jedna, ty šitko jedna. Víte, takhle se to hraje, takhle se to vážně hraje, úplně. Takhle se to přesně hraje. Kolpe, tak pojď, prosím tě. Zase dáme aspektiv do čítač. Čítač. Čítač, jasně, čítač. Já se zapnu ty stopky zase, co? Už to speak, bitches. Ježišmarja, haleluk. Jako dá mi to agility a staminku a odebere to minus 1,2 damage per second, což mě nezabije, takže to beru. Ten look beru. Look beru, ten se mně líbí, doufám, že nebude hnus. Ježíš, prosím tě, strome vypal. Tak, počkej, jak vypadá ten look? Ukaž mě ten look. Jakej vobič. Kurva. Tak dáme si ještě talent. Lock and Load je úplně úžasný talent, který já hodně doporučuju pro jakýhokoliv huntera survival. Ale ty už máme, takže counter attack, to se mi nějak nelíbilo, to jsem nepoužíval. Je v 5% šance, when you use arcane shot. Teď těžko říct, jestli je lepší tohle, protože to mi dá vlastně šanci, že budu mít 40% fokusu zpátky. A tady to mi dá zase crit strike šanci. Když jsou nějaký ve freezing trapce nebo ice trapce. Tak to beru asi tohle, protože i když to zatím nebudu používat, i když to zase mohu dát to, to je jedno. No taky není špatný, obojí je dobrý, tak jako ono je to jedno. Teď je to vlastně úplně jedno, protože jsme na takovém low levelu. Tak je to fakt jedno. To je zabil každýho. A máme nádherných 20 010 hápek. Teda, ježišmarja, 2010 hápek. A já si tady ještě půjdu zabít tady těch 100 skůl. Abych aspoň ještě něco tady udělal v tom videjku dnešním. A co to je za hyeny, kurde? Takový hyen tady? Co tam dělají? Čekají na smrt? Já se pěte půjdu. A co to je? To nechci. Tyhle orky já mám zabijet? Jo, samozřejmě. Ne, já jsem kretén. Já jsem ale kretén. Nezabíjej ho. Nezajímá, jestli on zabije. Ne. Zabijeme dalšího. Boring Blade Fell Swarm. Tak tyhle asi nemám zabít, hele. Ne, tyhle ještě ne. Kohor? What? Já jdu se podívat tady. Já vím, že mám jít tam, ale tam půjdu až pak, až udělám tenhle skurvenej kas. Mám tady nahoře zabíjet, no jenže tak se tam dostat, jako mě to vysvětlí, já tam rád půjdu, že jo. To jsou oni? Ne. Tak se jdeme kouknout dál, tady jsme už jednou byli, že jo. To si pamatuju. To si pamatuju, tady jsme už jednou byli, ale jasný, tady mám ty jejich... Počkej. Bleached school, a když mám ty jo. To je ale blbost quest, já si sorry, že teda nemluvím. Ale já teď tady přemýšlím nad tím, jako co s tím mám tady dělat. Missing Dragon. Jako těch vážně mám mít 100. Taká blbost, ne? Vždy jako úplná kravina.
Je fakt sorry, že teď nemluvím, ale já tím jako fakt přemýšlím, protože teďka mi to zase jako vrtá hlavou. Že oni mě prvně psali a teď jdu zabít ty lebky, že jo. No. A teď najednou mi tady píše, ať zabiju nějakýho na za něco z nějakého blbečka, jo. Tohle, jakože ať zabiju. No. A jako lebky už najednou nechceš, aby jo, tohle je logika. Mě už opravdu jako nic nepřekvapí dneska, vážně jako dneska ne. Když fakt sorry, že jsem nemluvil. Ale... Ono teda... Jsem fakt byl překvapený, jakože prvně mi to říká, ať jdu nějaký lebky nebo co. A teď je to najednou, no to je jedno, ale každopádně jako jste splněný. A žádný lebky to tady po mně nechce najednou. Tak já nevím, hele, já na to kašlu. Padám odsáč. Kašlu na to. A splním ten quest. Dám se, že si zvolil na Twinu na Artemisu za goldy tady. Husí. To bych nebral. A zas poměru 1:2. Že vy mu tady dáte vlastně 50 tisíc, on vám tam dá 100, že jo. A nevím, kde ty on, já nechápu to lidi, kde nahrabali tolik goldů prostě, jo. To fakt nechápu. Furt tady spamil, že všichni něco prodávají, když něco prodávám, tak taky spamu, jo. To je pravda. Jsem dokonalý, kdo není dokonalý. Takže dneska zhrnutí videjka. Jelikož je to už nějakých 21-22, nevím kolik minut, tak ho ukončím, protože to akorát a už se mě teď docházeli naprosto slova. Jsem byl v háji, takže jako fakt. Už je na čase to ukončit. Splnili jsme si quest. Prodáme ještě věcička, pak vám řeknu teda zhrnutí o tom vlastně videu celým, jak jsme dneska, co jsme dneska udělali. Jak to hezky probíhalo a tak. Takže tohle prodám. Tohle si na sebe nasadím místo tohle, protože Strange fakt nepotřebuju, ten mi úplně na nic. Tak. Super, super, super. Máme to, máme to. Takže shrnutí dnešního dílu. Udělali jsme level 33, zabili jsme zase pár blbečků, už jsme se docela posunuli opět dál, protože jsme byli teď na tom ostrovku, teď na těch ostrovkách. V příštím díle bychom mohli už udělat 34, protože máme zase našlápnuto hezky. To se vydáme sem a sem. Tady a tady teda nevím, co se děje uprostřed, tam se toho nějak bojím, jak tam jsou ty stromy, tak asi půjdu sem prvně. A jestli to aj líták. Takže tak to se tam možná budu moci aj doletět, že jo? Každopádně, už se zjímu. Každopádně jako zhrnutí tohohle dílu. By to myslím si, že stačilo. Objevili jsme tady kousek už mapy. Na levelu 35 ještě nevím, kam se mám vydat. Jakože. Asi půjdu teda Ferelas, když je hned tady dole pod náma. To vidíme ještě, mi můžete na to zase něco napsat. Určitě zase jako vždycky budu rád za koment, like. Odběr, pokud nemáte, za všechno díky moc, že jste se koukli, že odebíráte, že se vás to tak konci nezudilo, jak jsem tam trošku zaváhal, protože jsem fakt netušil, že při tom questu, že mám sbírat nějaký lebky. A najednou jako zase, že nemám sbírat, mám zabít blbečka, no, tak jako, bylo to divný, ale tak jsme to nějak jako dali, takže... Takže ještě jednou díky moc a určitě se těšte na další video, protože možná někdy bude. A možná taky ne, ne, kecám, bude určitě. Nebo bych se vám aspoň omluvil, že nebude, že bych je končím, ale to se určitě nestane. Takže mějte se a čau čau, vidím se do dalších videí. Čau čau.